Dobrý den, přinášíme vám nové zprávy z města v pravidelném týdeníku Televize Obr. Pojďte se na ně podívat. Šachy a hostinné patří k sobě už 70 let a oslavy pojali členové místního klubu ve vší parádě. Pozvali si významné osobnosti českého šachu. 70 let své existence slaví v těchto dnech hostinský šachový klub. Minulý víkend proto do hostinného přijela velká jména českého šachu. Jedním z hostů, kteří k nám přijedou, tak je pan David Navara, který je v současné době nejlepší český hráč a dlouhodobě se drží v top 20 v celosvětovém žebříčku. A druhým významným hostem, který k nám přijede, tak je Evžen Goncior, který je předním českým šachovým trenérem a byl to v podstatě první člověk uvedený do síně slávy šachového svazu českého. S šachovými přeborníky si členové klubu měli možnost zahrát takzvanou simultánku. Šachový mistr při ní hraje partie hned s několika soupeři naráz. Proti Evženu Gonciorovi se postavili členové mládežnického oddílu a nevedli si špatně. Ve 14 partiích se jim povedlo uzmout jednu výhru. Dospělí hráči pak v simultánce s Davidem Navarou dokázali vybojovat jednu remízu. V Hořištěném tady jsem poprvé. Akce je pěkně zorganizovaná. Šachům se věnuje od 6 let. Dostal jsem se k ním tak neplánovaně nějak, protože jsem četl dětské knížky dost tou dobou a babička mi půjčila šachovou knížku a když mě šachy velmi zaujaly, tak mě rodiče přihlásili do klubu. Výročí hostinského šachového klubu ale nebylo jen o oslavách. Evžen Goncior využil této příležitosti k rozloučení s profesionální kariérou. Prodat či nakoupit rukodělné výrobky hostinských dětí měli možnost návštěvníci velikonočních trhů. To organizuje Dům dětí a mládeže v Hostinném. Prodejní stoly se hemžily barvami a lidé měli opravdu z čeho vybírat. Již tradiční velikonoční trh připravil Dům dětí a mládeže v Hostinném. Rozhodně ale nešlo o akci pro stánkaře a prodejce občerstvení. V Hostinném prodávali žáci mateřských, základních a středních škol. Na prodejních pultech se objevily nejrůznější výrobky, od malovaných vajíček až po ručně šité polštářky. Největší zájem ze strany dětí je vždycky o šperky. Sváteční trhy mají v domově dětí a mládeže dlouhou tradici. Pravidelně se konají také o Vánocích. Nová městská vyhláška od ledna zakazuje kouření na vybraných místech. Jde hlavně o dětská hřiště a sportoviště. O nařízení ale mezi hostinskými obyvateli koluje mnoho polopravd a mýtů. V následující reportáži se podíváme na konkrétní místa, kterým by se milovníci tabákových výrobků měli raději vyhnout. Reportáž jsme už vysílali minulý týden, protože je však její obsah pro život v našem městě velmi důležitý. Vysíláme ji nyní i v repríze. Mnoho povyku pro nic. Názvem legendární Shakespeareovy hry by se dalo popsat pozdvižení, které vyvolala nová vyhláška v Hostinném. Zakazuje totiž kouření na veřejně přístupných dětských hřištích a sportovištích vyhrazených osobám mladším 18 let. Toto opatření ale ve městě není novinkou. Na některých místech bylo kouření zakázané už dříve, obecně závaznou vyhláškou z roku 2010. Co se týče dětského hřiště zde přítomného v městském parku, tak zde se situace nezměnila nijak. Tady platí, jak vidíte, zákaz kouření i konzumace alkoholu, dokonce i zákaz volného pobíhání psů. Stejně tak platí nadále zákaz kouření na nedalekém víceúčelovém hřišti pod Cibilou. Kuřáci si ale nezapálí ani v části parku Smíření, která je určená dětem. Momentálně se nacházíme v parku Smíření, což je náš nejhezčí městský park zde v Hostinném. A momentálně se nacházíme v prostoru, který je vyhrazen dětem mladším 18 let. A zde je teda nově stanoven zákaz jak kouření, tak konzumace alkoholických nápojů. Ještě než platil zákaz, tak se zde hodně kouřilo. Myslím si, že v prostorách určených dětem by takovéto aktivity provozovány být neměly. Takže berme prosím, že tuto krabičku budeme považovat za poslední, kterou v tomto parku uklízíme. To je dobře, ale myslím si, že tady v Hostinném, co se třeba týče parku, tam už to bylo. Nevím, jestli to všichni dodržovali, ale bylo to tak. Určitě si souhlasím. To se nemá ukazovat jim, co děti nemají dělat. No teďka jsem to úplně nenavštěvoval, ale asi to není vůbec dobrý, no, že by tam se mělo kouřit.
Souhlasím se zákazem. Milovníci tabákových výrobků si mohou svou cigaretu vychutnat v druhé části parku, která je od dětského hřiště oddělená plotem. Ale pozor, i zde platí zákaz konzumace alkoholických nápojů. Nová vyhláška ale přináší také úlevy, třeba v prostoru hřiště a travnaté plochy u autobusového nádraží. Před 1.1.2016 bylo kouření a zákaz konzumace alkoholických nápojů stanoven na celém území, které je tady zatravněno. A nově tedy je to bylo zúženo z logických důvodů jenom pouze na dětské hřiště. K zúžení nekuřácké zóny se zástupci města rozhodli z praktických důvodů. Několikrát ročně se tu konají hromadné akce. Organizátoři kvůli zákazu museli žádat radnici o výjimku. Nově tak mají o povinnost méně. Tento prostor není určen výhradně osobám mladším 18 let, takže prostor byl zúžen pouze na dětské hřiště, které je skutečně určeno osobám mladším 18 let. Vyhláška se týká také fotbalového hřiště TJ Tatran. Tady platí zákaz kouření na travnatých plochách a přilehlých sportovištích. Pivo a cigaretu u fotbalu ale radnice rozhodně paušálně nezakazuje. Cílem vyhlášky není vyhnat kuřáky z fotbalového stadionu, ale vyhradili jsme pro ně prostor u kiosku a přilehlého posezení a před kabinami. Posledním místem, na kterém je nově stanoven zákaz kouření a konzumace alkoholu, je dětské hřiště u kaple. Navzdory obavám některých obyvatel, tak vyhláška přináší jen několik změn. Jejich cílem je ochránit děti před negativním vlivem kouření a před špatným příkladem od kuřáků. K žádnému plošnému zákazu v hostinném nedochází. Kromě zmíněných 6 míst je kouření povoleno na celém území města. Podrobnosti byly zveřejněny v únorovém čísle zpravodaje. To byl pravidelný týdeník z našeho města. Mějte se hezky a na viděnou.